Předevčírem teda.
Dámy a pánové, sestry a bratři, moc nás těší, že se tady potkáváme. Jsme rádi, že prostor tohoto božího příbytku budoucího rozezněli pan Jiří Klecker a paní Irena Hurková, kteří nás budou ještě dnes tím večerem různě provázet hudebně. Velké díky. A těší nás, že jste sem přišli. Pro někoho je to záležitost duchovní, neboť v tom vidí nový boží chrám v krajině. Pro někoho je to záležitost architektonická, protože se jedná o unikátní stavbu, kterou chceme obdarovat jak současné generace, tak také budoucí. Věříme, že to se stane takovým pěkným dědictvím, kulturním dědictvím našeho regionu, našeho národa. No a někdo má rád i tento region a je rád, že se tady děje něco pěkného. Někdo zase má rád svoji obec a má radost, že tady vyrůstá něco pěkného. A někdo to má pospojené všechno dohromady, takže buďte tady všichni fandové a podobně, buďte tady vítáni. Kdo by chtěl, tak kromě toho, že si může projít tento prostor a také si prohlédnout obrazy paní malířky Klaudie Ondok, tak venku si může dát i něco dobrého, tak jak bylo avizováno. No a může přihlížet tomu programu také, je tam plazma, takže tam před kaplí může také všechno sledovat, kdyby jsme se náhodou tady hodně tlačili, ale věřím, že na každého přijde. No a také v průběhu večera můžete pokládat otázky panu architektovi Janu Říčnému a panu stavitelovi Davidu Šebestovi, protože mají na všem lví podíl, že je to tak pěkné a znají tu genezi toho všeho, protože ta stavba se rodí dlouho a všechno, co tady je, kdy jaký prvek, má svoji symboliku a má taky svůj příběh a vůbec ta kaple spojila také mnoho životních příběhů mnoha lidí a i to je na tom pěkné, že nás to dává také dohromady. Tak za mě jako za duchovního správce této obce a za investora je to všechno a rád bych tedy předal teďka mikrofon dvěma zmíněným pánům s tím, že tedy v průběhu večera si taky můžete zeptat na to, co vás zajímá. Takže pěkný večer vám všem. Dobrý večer. Já děkuji za přijetí tady, protože se sem hrozně rádi vracíme. David tady teda docela často, to je David Šebesta stavitel. Já se sem... Je to slyšné, jo, takhle blízko, pardon. Je to vlastně zvláštní tady stát a vnímat tady naraz nějaký společenství, protože člověk tady vždycky přijde a je tady sám, jenom řeší to, co zrovna je potřeba vyřešit na stavbě a naraz teď to začíná dostávat smysl, že se člověk tady sešel a vnímá pocity ostatních, že prožívá s nima něco a to doufám, že se tady bude dít častějíc a častějíc a já vám teda zkusím něco povědět o tom, jak to začalo vznikat. Ono teda to začalo vznikat už strašně dávno, někdy za první republiky ta myšlenka, což asi většina z vás ví, že tady vlastně místní chtěli postavit kapli, ale bohužel pak vkladní knížka, kde bylo už vybráno dost peněz, propadla a ta myšlenka tady se pořád táhla a někdy před 10 lety cca se to tady vlastně obnovila ta myšlenka, že by se to mohlo přeci jenom dokončit a Nesvačilka by mohla dostat svoji kapli. Což se v současné době moc neděje, že by se stavily nové kaple a kostely, některé padají jinde, ale tady se to rozhodli udělat to gesto, že se dá místním místo pro setkání a pro kontemplaci a vlastně
před 9 lety jsme začali kreslit studii a začali jsme přemýšlet o té symbolice, která je hrozně krásná u Panny Marie Sedmibolestné, že vlastně Panna Marie vlastně trpěla a symbolicky trpěla vlastně pro lidstvo. A tady v prostoru vidíte 7 trámů, které představují 7 bolestí. A symbolicky 7, protože to je číslo plnosti a vlastně ty bolesti spojují tu pozemskou část, v které se nacházíme, v tu kamennou část, kde jsou ty těžkotvárné kameny, které jsou velmi tvrdý a vlastně se nedají opracovat pořádně. Není to jak pískovec tady měkký, tohle jsou tvrdý kameny. Stejně jak my jsme těžkotvární a těžko se často nenecháme si poradit od Boha, často děláme plno chyb a je to trochu jak s tím kamením. A vlastně těmi trámy je to propojeno s tím oknem nahoře, což je to ta trojedinost, vlastně, že ta Panna Marie nás propuje s Bohem a ten plášť kolem vlastně představuje pláč. Je to zvýrazněné těma oknama, že vlastně Panna Marie pláče za lidstvo a za všechny jeho chyby a tohle vlastně je toto základní, z čeho ta kaple je symbolicky postavená a snažili jsme se vlastně, aby tady nebylo nic jiného, než tyhle ty vlastně základní prvky, které vlastně jsou zároveň tou symbolikou. Pak jsme to samozřejmě začali řešit, jak to udělat technicky, protože člověk měl nějaký nápad a pak jsem přemýšlel, jak to vlastně udělat, aby to šlo vůbec udělat. Říkal jsem si, že když takhle propojím tu pozemskou část s tím nebem 15-metrovýma trámama, tak jestli to vůbec půjde, ale pak jsme našli pana Mlázovského, což je statik, který vlastně tady na tom se podílel a který vlastně vymyslel, spočítal, jak by to šlo udělat, aby vlastně ty trámy mohly být tak, jak jsou a ta konstrukce, to je vlastně jeho dílo, že jsme se bavili o té symbolice a strávili jsme na tom mnoho hodin a dospěli jsme k téhle konstrukci, která vlastně ještě tu symboliku podpořila. A je to vlastně takové setkání tradičních řemesel a nových moderních technologií, že je vlastně obráběná na CNC, ale vlastně spoje jsou dělaný klasicky, tesařsky, s klínkama. Tady David si s tím dal teda hroznou práci, protože se řídit to celý, ony ty klínky to samozřejmě umožní se řídit, ale přesto to bylo vlastně celý vlastně pokusná práce do jisté míry, protože podobné konstrukce se používají na střechy, ale tam se to šroubuje. Tady jsme to zkoušeli vlastně to spojit úplně s tím tradičním řemeslem, s těma čepama a s klínkama. Takže takhle to nějak celý vzniklo a já si myslím, že David vám řekne víc k tomu, co tady zažíval na stavbě. Tak pěkný večer, já vás taky tady vítám. Jsem rád, že jsme se tady sešli v takovým hojným počtu. Je pravda, jak říkal pan architekt, že většinou jsme tady sami a vnímáme pouze to světlo a ticho, tak je příjemný, že teďka je nás tady tolik. Já bych asi začal tím, jak pan architekt začal rozebírat ty kameny, tak tu tvrdost toho kamene, tak když to vezmeme od spodu, tak kámen je z rosické ruly, je tvrdý, špatně se opracovával a v té symbolice to ještě mohlo znamenat, že v každém tom kameni se každý člověk může najít sám sebe, že některý je velký, některý malý, některý silný a dohromady to tvoří takový celek.
Pojivo je tady udělaný, mnoho lidí se ptá, kolikrát, jako jestli to stavíme na něčem původním. Takže ne, nestavíme, je to nový zdivo. Ale pojivo je právě, že dobarvený, aby to nemělo takovou šedou novou barvu, betonovou, s přidanýma malýma obláskama, což dodá takovou zrnitost a připomíná to jakoby takovýto starý až středověký pojivo, kde se stavělo na hlínu. K těm trámům, pak to dal. To byly velikánský stromy, je to z jedlového dřeva. Tesalo se to přímo v lese, poněvadž jako manipulace by byla poměrně obtížná. Výběr byl přímo na místě a byli to opravdu úplní giganti. Té jedle už moc neroste. Tohle pochází ze žďárských lesů, konkrétně pana Hraběte Kinského. Proto, aby jsme dosáhli téhle délky a průměru konečnosti, tak některé ty stromy měly na patě až metr obvodu. Jo, tak si asi dovedete představit, co to dalo práce. Říkal jsem tady panu Jiřímu Klekrovi, že od něj je velice milé, že přijal pozvání a zahrál nám tady, poněvadž ty trámy se mnou tesal jeden kolega, který má houslovou konzervatoř, a on tu práci s tou sekerou, to tesařství vnesl, tu práci s těma houslemi, pardon, vnesl pak do té sekery, takže dokáže on pracovat s takovým jednocitem, že já vždycky říkám, on dokáže tesat tak, jak jiný hobluje. Jo, tak že ty hodiny práce v těch houslích dokázal přenést do té tesařiny a je to takhle jako jemně natesaný, i když to takhle jako působí hrubým dojmem. Je to takové skloubení starého tesařského řemesla a moderního. To staré tesařské řemeslo právě spočívá v tomhle to opracování těma sekerama a to moderní byly použity právě ty nejmodernější technologie jako CNC stroje, kde jsme pracovali v nedaleké telnici, v továrně na výrobu parket. Nám pan Hrdlička umožnil skoro rok tam využívat veškerý příslušenství jako hoblovačky, CNC stroj. Je to složený třeba tak 1200 lamel, ale tím, jak to tvoří elipsu, vejce, symbol znovuzrození, tak je to až 100 druhů lamel. Tak to bylo úplně neskutečný hlavolám tohle to dávat dohromady. Ještě v těch povětrnostních podmínkách, určitě to tady někteří, kteří odsud pocházíte, tak znáte, že tady zrovna na tomhletom místě hodně fouká. Tak to byl neustálý boj, když nám zafoukalo a něco se pohnulo, tak tím ty lamely už se přestaly stávat jako jenom nějakýma obyčejnýma lamelama, nějakým obyčejným výrobkem, ale to byly osobnosti, protože na těch lamelách jsou, když se podíváte, je to psaný vždycky tady jako z té pravé strany a ze zhora, tak jsou jména dárců, kteří adoptovali si ty jednotlivé lamely. A tím, jak nám to ten vítr s tím neustále pohyboval, tak by není možný jako si říct, jako tamhle tu čtvrtou zleva chceme srovnat, takže my jsme je nazývali jmény, které tam jsou napsané, takže často tady na stavbě zaznívalo takový podej mi prosím tě na poděkování paní Marie, a nebo tamhle
Pavel Žáček z Moutnic nám trochu letí, tak ho musíme narovnat. Jo, tak jsou to vlastně jako takové osobnosti. No. Je to pospojované vlastně bez jediného hřebíku, jenom za pomoci těch dubových klínů, který si tady odsud můžete odníst na památku, jsou vystaveny na tom krásném stole na středu kaple. Ty jsou přímo autentický, ty nám zbylí, takže pokud toužíte mít doma jako kousek kaple, tak neváhejte, máme jich dost. Ne, konstrukci je, když tak radši nechte, jo, jejich na stole jich máme dost, máte tam i pamětní razítko, tak to bude lepší. No, já vás zde předám pana architekta, on vám něco zase poví k nějaký symbolice a já ho doplním tím, jak jsme tady s tím pokračovali, jak se co usazovalo a tak dále. Já bych ještě řekl něco vůbec k tomu místu, jak bylo vybráno, protože ona původně ta kaple měla stát uprostřed obce a byly dva nějaký pozemky uprostřed obce, ale vlastně nebylo tam moc místa a snad, já to znám teda z doslechu, ale že snad někteří občané, kteří nechtěli tu kaple uprostřed obce, tak navrhli, že by to mohlo být na tom pozemku za obcí. Takže díky tomu vznikla myšlenka dát to na pozemek, který patří obci a je za obcí. Je to vlastně nejvyšší bod v obci a vlastně klasická obec, která byla založena kolem jedné ulice, doteď má vlastně ten tradiční urbanistický charakter a kolem dokola vede i doteď záhumenní cesta, jak tam jsou stavebniny, asi tam všechno naskládané kolem obce vlastně, tak doteď to vlastně funguje v tom tradičním smyslu celá ta obec. A teda Nesvačilka, abych nemluvil takhle obecně. A tady to jediné místo bylo nedokončené. Tady vlastně šla nějaká cestička a bylo to tady takový vlastně nejasný a tou kaplí se vlastně to záhumení uzavřelo a vznikl tady vlastně sad, který teda ještě teď je nevzrostlý, ale až bude vzrostlý, tak tam bude příjemné místo na odpočinek, na procházku. Tím, jak tady fouká vítr, tak si tady lidi budou moct třeba pouštět draky u kaple. Takže tady může být nějaký život kolem a vlastně kolem kaple ještě bude pak kruh stromů a u každého stromu bude 14 a tam bude vlastně křížová cesta, takže vlastně, že těch 7 bolestí pak přejde ven v tu křížovou cestu, protože ta křížová cesta je vlastně taky propojená s těma bolestma Marijnýma. Tam je vlastně, že Marie vlastně stanula pod křížem, potkává Ježíš Panu Marii a vlastně je tam několik tady vlastně z těch věcí jsou propojený s křížovou cestou, takže se takhle se to vlastně propojuje ven. A pak tam bude ještě pak časem venkovní menza na poutní bohoslužby, když bude svátek Panny Marie Bolestné. A pak samozřejmě ještě pak bude alej, co bude vlastně kolem přístupové cesty. Když bych ještě skočil k té stavbě samotné, tak jak David říkal, že tady vlastně bylo 1200 lamel, tak my jsme jich samozřejmě měli vyrobených víc, kdyby se nějaká štípla nebo porušila. A pak jsem počítal, až jsem tady byl na stavbě, jak ta kaple je vlastně vysoká a zjistil jsem, že mě to nějak nesedí. A zjistili jsme, že vlastně pořád skládali a skládali, až to postavili vyšší, než jsme čekali. Ale jenom o kousek. Ještě my vždycky dáváme kótu do stavebního povolení kousek vyšší, kdyby něco. Takže jsme to využili. A pak tady vevnitř vlastně v podstatě už máme hotovo. Tady už pak přijde jenom do té horní části dodělat kůr, jako nějak, dodělat schody na kůr, dodělat tam madlo. Ale ten interiér vlastně už zůstane takto, možná se někdy doplní ještě nějakým uměním, ale do každého okna pak přijde osvětlení, takže v noci to vlastně bude působit podobně jako ve dne, že se vlastně bude svítit z oken, nebudou tady žádný zavěšený lustry a pak bude jeden silný reflektor ve věži pověšený, z kterého bude se svítit sem dovnitř, takže to světlo
Možná to v té noci bude ještě silnější, než teď už máme přítmí, ale když to bude svítit sluníčko, tak to je podobný vlastně, jako když bude rozsvíceno v noci, že to vlastně bude, jako kdyby to šlo z hůry, to světlo. Doufejme, že tak bude působit. A pak už teda samozřejmě jenom podlaha a nábytek a tady zázemí a máme hotovo, ale ono to ještě docela dost práce, protože musíme udělat topení, musíme udělat skladbu podlahy, elektriku, takže ještě nás čeká nějaká cesta a doufejme, že už to nějak do té, co nejdřív dokončíme. Tak já k tomu ještě, než nechám promluvit housle, tak bych ještě k tomu řekl, jak tady pan architekt zmínil ty okna, což zapomněl zmínit, tak to za něj trochu dopovím, to symbolizuje zase slzy Panny Marie. Je jich dohromady 56, i když to vypadá jako neskutečně jednoduše, tak kdyby se mě někdo zeptal, jako možná, co nám dalo nejvíc práce, tak to budou asi ty okna. Poněvadž tím, že je to dřevostavba, tak jsme potřebovali splnit určitý technické požadavky pro dřevostavbu. To znamená, že vlastně vy vidíte překližku. Za tou překližkou je daná OSB deska, která je paro nepropustná, to tvoří takový parostop. A těma oknama jsme potřebovali projít přes izolaci tímhletím systémem, ven, kde je zase za izolací konvenční kamennou vlnou paropropustná vrstva. A tyhle ty věci, takže to dalo strašně moc práce, která byla v těch povětrnostních podmínkách, které zde panují, poměrně dost náročná, protože ty lepidla a pásky, to v podstatě jednou, jak se něčeho dotkne, tak už to tam drží a my tam potřebujete to udělat precizně a dobře, aby to fungovalo a dělalo to, co to dělat má. Je to takové bezramové zasklení a zlešení. Ty okna jsou rozdělené tak, aby to právě vrhalo takovýhle světla a stíny. Tak ne každý okno se dalo vyřezat třeba na jeden tah. Ta pravá strana, tak vidíte, že aspoň licuje vždycky lamelu, tak se dala říznout rovně, ale ta levá strana nikoliv. Takže to bylo s příložkama a řezání třeba i na třikrát, protože se přecházelo z patra do patra. To je opravdu jako velice náročný. Až se projdete zvenku, tak budete vidět, že už se dokončují parapety oken, které jsou nalepené z EPD, folie a je tady vlastně pořád ta stejná věc, o které mluvím, protože to musí být vodotěsný a obložený celý dřevem, jo? Takže by to vypadá tak strašně jednoduše a elegantně, tak to dalo možná ještě víc práce, než natesat ty trámy a usadit je. Já bych ještě řekl k té fasádě, že vlastně ona se úplně přesně váže zvenku to laťování na ten vnitřek, že tam vlastně se to akorát vždycky násobí, že my máme zevnitř máme 84 stojek a ven je trojnásobek prken, tam máme vlastně 252 prken jako takhle svisle a pak ještě dvojnásobně latí, takže 544, to je jedno, hodně. A David pak přišel s tím, tak, že to budou hřebíkovat ručně, že aby to byla ta ruční práce, takže že do každé té latě, že budou dávat ručně hřebíky, tak jsem mu spočítal asi 10 000 hřebíků a že každý musí zabouchat důčikem, aby tam nedobouchal ty latě. Tak velmi rychle přišel na řadu hřebíkovačka, protože to by tady byly asi ještě teď od loňska. Takže je dobrý si to teda vždycky tu tradiční práci ulehčit někdy něčím, no. A
teda, když pan architekt teďka mluvil o tom venkovním opláštění, tak to je z modřinového řeziva, který je vykartáčované, což je asi jako podle mě jedna z nejlepších povrchových úprav. A aby jsme to neměli tak jednoduché, jako je to jako tady všechno, tak ono pod tím lešením, za to se vám omlouváme, že tam ještě je, už tam brzo nebude, to je jako pod, čekáme už jenom na položení střechy, tak je takový dekor. A ty hřebíky jsou dávány v takových docela přísných linkách a na přeskáčku, vždycky zprava doleva, tak to taky stojí za povšimnutí. A teďka bych asi nechal promluvit naše houslové duo. Thank you.
Já vás jenom taky pozdravím krátce, řeknu něco málo k tomu hudebnímu programu, který slyšíte. Jedná se o autora Jean-Marie Leclerc, který zkomponoval tyhle krásné soulové sonáty pro dvoje housle. Jedná se o epochu barokní, jak jistě možná všichni, možná většina z vás poznala. A z těchto sonát jsme zahráli nyní sonátu E-moll a ještě nás čeká sonáta A-dur. A tu už bychom si vám dovolili zahrát z jiného prostoru zase, pokud budete chtít tady jít aj kolem krásné tahleté stavby. Ven se podívat, tak uslyšíte určitě i z těch reproduktorů, které jsou venku, takže můžete už, záleží na vás. Děkuju.
tak dáme třetí? Jo. První. Thank you.
Tak vážení přátelé, vyslechli jsme si krásný koncert, část koncertu. Ještě neodcházejte. Pivo sice vypadá, že došlo, ale ono nedošlo. Je jenom technický problém. Když tak prohlížíte tu kapli a chodíte tu vnitřkem kolem těch stolů, nezapomeňte si vzít záložky, které jsou zde pro vás jako památka na dnešní večer. A no, abyste je měli. Bude to sloužit hlavně k tomu, každý si ji vemte, aby jsme dokázali pak spočítat asi v jakým počtu jsme se tady setkali, kolik nás zde bylo a tak dále. Tak děkuji a já zase nechám promluvit houslový duo.
Tak vážení přátelé, děkujeme za hlas houslí. A já vám se pokusím odpovědět na některé dotazy, který jste mi tady během té hudební přestávky pokládali. Já bych prvně bych ještě jako něco řekl k těm obrazům, který zde vystavuje paní Claudie Ondok. Jedná se o mladou malířku, která ty obrazy tvoří ve spolupráci se svými dětmi. Třeba ten obraz napravo, který se jmenuje Anděl, tak tam si můžete povšimnout, že jsou tam takový hodně stýkavý barvy, jak kdyby byl potečený. Takže to tam vytvořili její čtyřleté děti. No, je její umělecký jméno, je inspirováno knězem, teologem, spisovatelem a muklem panem Josefem Petrem Ondokem a vychází převážně z jeho skici. A teďka k těm dotazům. Paní se mě ptala na to, jakým způsobem budeme dělat střechu, když se sundá lešení. Tak střecha bude z trvanlivé EPDM, folie, a lešení se sice sundá, ale nechá se jedna přístupová věž, po které se bude chodit provizorně nahoru a poté se sundá ještě i ta provizorní věž. Na střeše ještě bude 20 cm polystyrenu a folie, která je na kaučukové bázi, bude zatížena kačírkem. Další dotaz, který pro mě paní měla, tak se týkal zavěšení toho kříže. Tak zde se nemusíte bát, on sice vypadá, jak kdyby nám zde levitoval nad hlavou, je zavěšený na středovém trámu, ale je pojištěný zezadu takovou kovovou konzolí, prošroubovanou 7 šroubama a po bokách jsou takový neviditelný lanka zavěšený za krokve. Je to určitě jak bezpečné, poněvadž je počítáno i s tím, že ta ocelová věž, která se posadí na to kruhové okno v těch povětrnostních podmínkách, až se rozkmitá, tak to vydrží i tady tento trám. Přátelé, nezapomínejte na ty záložky do knihy. Jsou zde uprostřed kaple na krásném dubovém stole k nepřehlédnutí. Moc nám to pomůže. Děkujem.
bude to zajímavý. Když tam bude ještě varhaný. Co jsou oni, jsou to psaný? Je vidět. Jo, no, se vás nechce zeptat. Ne, a se tady, no, tady je to... No, to jsou ty lamely, protože to je samostatná konstrukce, tak ano. Proto také myšlení. No a na každé té lamele je tady ten váš kus. No, no, no jistě, tak váže, tak třeba se zeptat. Máme tady děti, tak no. Děti to ví, tak to mají. Jo, děkuji. Děkuji. Já se šikám, tady to máš bere dávno, takže...
Zdravím případné nové příchozí. Připomínáme, že tady jsou k rozdávání záložky, aby jsme věděli, kolik tady bylo lidí, a vy můžete mít připomínku a založit si do knihy nějaké oblíbené záložku, když je čtete. A ještě jsme nepromluvili v předchozích promluvách o věži, která vlastně v blízké době by se také měla realizovat. Mimo to, že to vlastně bude takzvaný sanktusník, že bude nad středem kaple, tak bude obsahovat zvon. Zvon bude netradičního charakteru, protože bude tyčový. Bude to vlastně dlouhá bronzová tyč, která bude udělaná ve spolupráci se zvonaři a zároveň bude fungovat jako kyvadlo pro stabilizaci věže, aby náhodou se ve větru věž vzhledem k místním podmínkám nerozvibrovala, protože věž bude subtilní z tenkých kovových profilů, které budou navazovat na vnitřní dřevěnou konstrukci. Bude to vlastně tvořit nějakou místní dominantu a zároveň to bude hromosvod, aby nám to tady nezhořelo. A bude mít vlastně 7 prutů, které budou směřovat k vršku ke kříži. A doufejme, že už letos to zvládneme osadit. Dále bychom letos chtěli dokončit podlahu a interiér kaple. V blízké době by se měla začít řešit tepelná izolace podlahy, topení, elektřina, vlastně vše v podlaze, aby se mohly dokončit zázemí kaple, kde bude WC a zákristie pro zpovědi a dokončit tedy i kůr. A podlahu kaple bude tvořit dusaná hlína, která bude zbroušená, aby byla dobře odolná. A teď jsem tady mluvil s panem Lízalem, místním patriotem, a ten říkal, že vlastně pod kaplí je 11 kilometrů naplavenin. Takže to, že podlaha bude hliněná, tak to vlastně bude i odkazovat na místní podmínky. Ty materiály, z kterých kaple sama je postavená, místní nejsou. Tady kámen není, lesy tady taky nejsou v Mrstvačilce. Je to vlastně planina, kde se daří pěstovat obiloviny a je to zemědělská, vlastně ta obec vznikla jako zemědělská obec a lesy tady nejsou. Takže to vlastně všechno, co tady je, kromě té hliněné podlahy, která bude na zemi, je vlastně pro ty místní tradičně bývalo cenné, protože se dřevo muselo i kámen vozit z nějaké dálky. Takže je to symbolicky něco, že vlastně vydali se na to, aby postavili to boží dílo a dovezli sem něco, čeho si cení a složili se na to, nebo vy jste se na to složili, aby to dílo bylo dokončeno. Případně, kdybyste měli ještě nějaké dotazy ke stavbě, tak jsme vám kdykoliv s panem stavitelem Davidem Šebestou k dispozici. Dotaz publika? Okna se budou jednou začas čistit, kolem dokola
Kaple v horní části jsou oka na úvazy, takže když je člověk horolezec, tak se může nahoru vyšplhat, vytáhnout. Po té konstrukci se dá vlastně docela dobře lézt, protože pro nohy to je dobrá opora a když tam člověk bude mít úvaz, tak jak pavouk může po té konstrukci chodit a případně, teda až se budou instalovat světla, tak to tady budeme mít asi vysokou zdvižnou plošinu, to by bylo jednodušší, to by je jednodušší, ale pro nějakou běžnou údržbu se dá řešit to těma okama, co tam jsou. Ano. Ještě tady byl jeden dotaz na kůr. Samozřejmě vleze se tam i docela početný sbor. Je to dimenzováno na docela vysokou zátěž, že jednou je to veřejná stavba, tak musí to něco udržet. A třeba tam někdy v budoucnu budou varhany, s těma jsme zatím v rámci výstavby nepočítali a sice tam je lze umístit, ale žádné zatím navrženy nejsou a samozřejmě, kdyby někdo měl zájem to zkusit tady zařídit, aby se tohle povedlo taky, tak to by bylo skvělý, ale to si myslím, že to bude úkol až pro další generace. Děkujeme.
Thank you.